V obřadní síni městského úřadu sportovce nejdříve přivítala starostka města Magdaléna Peterková. Ti nejlepší jsou vybíráni sportovní komisí v různých kategoriích. Máme svoji tabulku, která je sestavená mistrovství světa, mistrovství Evropy, světové poháry a tak dále, až končíme někde okresním přeborem. A vybírá to sportovní komise na základě nominací, které zasílají kluby na odbor školství. Za zápasníka Jana Broulíka cenu převzala maminka. Oceněn byl Václav Glázer, který se loni stal mistrem světa v aquabike v Holandsku. Cena patřila i Karolíně Hilákové, a to za úspěchy v kinologii, nebo Romanu Janečkovi. Já jsem byl teda na mistrovství republiky na kolečkových lyžích na třetím místě. Na 7 kilometrů klasicky. Do pamětní knihy se podepsal a ocenění si převzal také tanečník Martin Prosa. Samozřejmě největší úspěchy je vyhrání mistrovství České republiky, jak v solu, tak v duu. A za to jsem asi nejvíc vděčný. I letos cena patřila úspěšnému reprezentantovi v judu Vítu Škrkoňovi. Já jsem vždycky rád za takovýhle ocenění, protože vlastně to je podpora těch sportovců, je to skvělý jako pocit, že vlastně jste oceněný někým a já si to vždycky užívám, vždycky z toho mám radost. Bohaté sportovní úspěchy má za sebou zápasník Michal Weber. Oceněna byla i cyklistka Monika Vajtová. Jsem ráda, že vlastně můžu dokázat i těm lidem, co mě podporují, fandí a nějak jako třeba finančně zabezpečují, že to má smysl. Jako poslední si cenu převzala kuželkářka, aktuálně hostující ve Vídni, Hana Wiedermannová. Uplynula sezóna, byla docela náročná, protože jsme ji ani nedohráli celou v Rakousku. Bylo nám stopnuto 3 konečné zápasy, když vlastně šlo o všechno. Z výkonu sportovců mělo radost také vedení města. Já jsem sportovcům jednak samozřejmě pogratulovala k jejich úspěchům, ale zároveň také poděkovala, protože i když jsou to především jejich úspěchy, tak je to i reprezentace našeho města. Kvůli svým povinnostem se předávání cen nemohli zúčastnit další 3 ocenění, běžci Jan Friš a Adela Stránská a volejbalista Lukáš Vašina.